Zdravím a vítám vás u Age of Empires 2 definitivní edice. Jedná se o ranked 1 proti 1. A jak si můžete přimnout, píšu z Dary, jakož se jedná o českého hráče, Prince of Czech. Nevím, možná se ho později najdu. Natáčím tu hru hnedka, co jsme jakoby hráli. Takže snad se bude líbit, já doufám, že jo, protože mě celkem bavila, opravdu bylo to takový, že se docela dařilo. Tak přece jenom, když už je to člověk z českých krajů, že jo, tak zachovám trošku nějakou tu hráčskou etiku. Jinak představím já za Maďary, což je můj dost oblíbený národ tady na Arábii. A proti mě zde hra Prince of Czech za Turecko. Čili řekl bych, že se má úplně na co těšit. Z mé strany já jsem se třeba hodně obával ohledně toho Turka, že půjde prostě fast imp. Takže jsem ho chtěl hnedka prostě v tom feudálu začít oslabovat s Kautrašem. Popožeme trošku, ať se k čemu dostaneme. Přičemž můj oponent, no to budu mluvit vlastně spíš k věci, spíš budu mluvit o tom, co se tam vlastně bude jít. Co nebudu vám také spoilerovat, co se kde stalo. Jinak z mé strany si můžete všimnout, že furt lambím trošku, já jsem to nevychytal. Všiml jsem si to prostě pozdě a ten vil byl docela daleko. Ale tak přimouříme oči, že jo. Bude to takový to elo pod tisícem, tak co se dá dělat. Jinak teda budu rychle do toho feudálu, on hned v závěsu za mnou. A všimněte si, že já už jsem se začal hnedka volovat. Je mi jasný, že i když je Turek, takže by, že by mi zde mohlo právě hrozit taky z jeho strany skautráž. Ale já jsem Maďar, mám bonus z outuku, on zase vsadil na kovárny na bonus, nebo nemá kovárnu? Myslím si, že má kovárnu, jo, takže já myslím, že jenom pro lehkou kavalérii, takže to je i pro mne. Že on už má i pro scouty brnění plusový. Což není vůbec na škodu. A tady jsme se minuli. Jak jsem viděl, že dělá hned scouty, tak jsem mu nahnal a tady ke svým kasárnám. Začali jsme bojovat přímo zde. A vzhledem k tomu, že vím už co tak nějak dělá, tak se vrhám na něho přímo. On ale chytře dělá, že svý scouty posílá jakoby za mne. Já jsem si toho nevšiml a jsem tedy víceméně bez očí, nevím o tom, co by se na mě mohlo vrhnout. Zde se ho nám právě postavit market. Já mám v ohrožení samozřejmě své dřevaře. Já ohrožuju zase jeho villagery. No a já si myslím, že všimnou, že s těhoutíkama teda jde tvrdě do mě. Ale jo, dobrý, já se toho tvrdě nebojím. Na svých villagerech mám loom. A prostě ten idle time prostě obětuju, abych si zachránil své villagery. Tři scouti víceméně s loomem nejsou žádná hrozba. Nejhorší to až tak po těch pěti. A hlavně když vás zastihnou takhle někde, kde nemáte s těma villagerama moc šancí, nebo jich máte málo. Nejhorší je právě, když už jsou nějak upgradeovaný a hlavně cíleně útočí na jednoho villagera. To už bych neměl právě že moc šancí. A zde si můžete všimnout, že staví věž, o tu jsem se já pokusím mu něco nejdřív zastavit. Bohužel on zde už má spearmeny, tak tež jako já. Takže jsem nucený se stáhnout a zkusit to štěstí prostě jinde. Jinak tady netřeba že něco prostě nějak pokoušet, o něco se jako by dal starat. Já jsem scouteráž, který proběhl u mne, vlastně odrazil, víceméně docela s grácií. Tady cením hrozně od tebe Prince of the Czech, tenhle ten quick wall. Byla dobrá práce hodně, tady zase sedl krásně jak prdel na hrnec. Jo, akorát už tady mu to úplně nevyšlo a mý scouti se mu dostávají na jeho villagery. Luma, což cením a tady už neviděl asi moc šancí, čili padlo GG a oponent se vzdává. Jinak jako určitě příjemná hra,
Tady tu věž bych osobně postavil asi blíž k tomu zlatu, aby si to pokryl. Jinak hra určitě dobrá. Ten scouter až tam byl pěkný, fakt ale spíš to chtělo cílit na plochu s méně vilama. Takže spíš tady na ty zlatníky a podobně. Jinak takový můj oblíbený build, co dělávám, je scouteráž, který v castlu přejde na cavalry archery. Často mi to vychází a osobně bych řekl, že to je docela dobrá strategie. Pokud na vás oponent hned nějak nezačne dělat skirmish podobně, tak vám to většinou vyjde. Jinak určitě pěkná hra, jenom tady bych si dovolil říct, že tady to byla šílená úplně zeď, jak to tady zkoušel volovat. Hrozně ambiciozní, možná až takovej patvar, úplně zbytečný. Vzhledem k tomu, že on tady na té mapě úplně nemá ideální jakoby, tu plochu, nemá se tady jak moc dobře zavolovat, protože tady má ohromný prostě místo. Spíš bych to asi voloval tady podél toho zlata, toho kamene. Víceméně jako jsem to udělal tady já. Mám tady další zlato, kde bych potřeboval, ale tady mám krytí. Takže tady mě tak z toho nevyžené, takže já mám zlato jistý. A z jeho případu, jako ono má sice krytí to zlato, taky tu věží. Ale tady je takový ten problém toho, že... Ale by se říct, že to má trošku krytý tím centrem. Ale těm scoutům to jen tak asi nemoc neuškodí, na věžím bude ubírat po třech. A já tady naberu vždycky nějaký kill na vilech. To je asi, co bych tomu řekl. A odpovídat tady na tohle asi pajkama není moc, nic moc. Ale hra určitě dobrá. Nejsem, že jo, proti tomu. Jinak také rychle kouknem na statistiky, tahle hra proběhla hrozně rychle. Čili tu není moc co řešit. Sami vidíte, že na kámen jsme se oba vykašlali, prostě jsme jeli do toho těch rašů. Jediná doba, která padla, byl feudál a jak, tak jak prozkoumávání map. Plus jsem měl teda víc villagerů, jelikož já jsem mu nich docela dost dokázal pobít. Rychlosti timelina a já mám za sledování, ale za chvilku vám určitě představím další video. A to už bude o něco napínavější, kdy jsem si opravdu myslel, že už je se mnou konec. Každopádně, díky. Mějte se pěkně a hodně úspěchů v AG taky. Tady.